pojď, jdem! Pojď! Jdem! Jdem! Ne! Jeden ještě venku, není Okay. prohodaný. Pojď! Jdem. Hele, vidíme se, borci? Potřebuju přesný počet mrtvých. Cvičení Ample Strike je zaměřené především na součinnost leteckého návodčího a pozemních jednotek s letectvem. Domnívám se, že určitě je to dobře, a to ze dvou důvodů. Jednak všechny armády musí zůstat bojeschopné i během pandemie koronaviru. My nemůžeme zůstat doma na home office a odpočívat, musíme se stále udržovat naše schopnosti. A to je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že toto cvičení, které je zaměřené na činnost leteckých návodčích, nám letos poskytuje ten komfort, že si během něj splníme všechny potřebné počty a typy navedení, které jsou po nás požadovány předpisy.